Co je, synku? Nevím, pane. Ale vypadá to jako obří... Bimbast? Ano? Mrkni na pravobok. Pane bože, to vypadá jako obrovský... Ptáček. Kde? Počkej, to není pták. Spíš je to maxiút. Pozoru! Hlásili nám neidentifikovatelný létající objekt. V podobě lesklého dlouhého klacku. Na konci má... 2x po kuli! Co to je? To je jako velký. Lulin. Dávej pozor. Ano, soudruhu, ale na oblast letí velikánský. Brko. Co to je? No, řekl bych, že... Stojí. Ne, pane. Toho je zbytečný honit, zavolejte hned rozvědku. Mezitím v roce 1969. Dostali jsme doktora Zlouna. Ne, pane. Unikl v té raketě, co vypadá jako velký... Penis? Mužský rozmnožovací orgán? Též se mu říká pinďor, kokot nebo... Klobása? Dá si někdo ještě kus? Tati, co to je? To nevím, ale má to opravdu pořádnej. Pytel, buráků! Za 2 centy! Bože můj! To je úplně jak manželovo. Monstrum, ano, přistupte a spatříte jednooké monstrum. Hele, co je to? Vypadá to jako velký... Tvrdák? Tvrdák Harrelson? Podepsal byste se mi. Žádný problém. Pane jo, koukněte na to. To je Macek. Viděl jsem větší, tenhle... Vůbec nepíchá. To máš proti chřipce. Byl jsi v té vesmírné zimě, nechci, aby ses mi nachladil. Něco jiného je napadnout mě. A něco jiného je napadnout mé miny. Já tě dostanu, Austin Powersy. Já tě dostanu.